ještě spadni jednou a... To Cuky. Je to Cuky. Jakou zbraň, jo? Sedíme se? Jo. Dávám si pauzu, čete, dávám si pauzu. Je to strašně, strašně na hlavu to je, fakt že jako, ty mám hezkou webku. Nice. Ty vole, ještě spadni jednou a naplácám tě, vole. Se pomaličku vrnout na ten Valorant. Ježiši, já se teď přetáhnu celý OBSko, přetáhla jsem si kameru! Proč si ten plant furt bere, vole, když nic nedělá? To je otázka, na kterou já neznám odpověď. Go plant, idiot! To je p***a! Ona je prostě p***a! Vlevo. Wow, ona nestíhá. Dobrý. Já mám ice! Tak to je dobré. Já jdu. Oh! Já se vážně zabil. Vás to vážně. To je poprvé, co jsem fakt nešťastný, že dostávám peníze. On nemineš nebo víc map? Necháme tam Miráž, teď už by to, by to mělo najít nějak, ty vole, doufám. Za každýho jednoho člověka... Co to bylo? Yes. Je to Cuky. Je to Cuky. Je to Cuky. Jo, myslím to vážně, jako to si přehrál, Cuky. Cuky bylo naposled s Dým. Je to Cuky. Je na piču. Víš, v čem je mi nejvíc na piču, Teres? A? Že jsi viděla, jak ta Míša přišla. Ne. Já si otevřu auto, já tam četu au a vyřuknu auto. Já si otevřu okno, vydržte těle. Pěkně. Hele, Míša tam měnila nějakou zbraň, jo? Aaaaaa, 13 v jednom má. Vypo? Ona bys věděl akačkem. Zabednou bude. Pěkně, má. No! To je hra. Já mám jistě strašně hajzlové, vole. Víte co, já to zruším asi za chvilku. Doufám, že tady není nějaký idiot, co snipe. Hele, hrajeme tady lorko. Hrajeme lolko, normální hry. Hrajeme lorko. Ty vole! Hrajeme lor. Hrajeme. Hrajeme lor. Je to hrajeme lolko. A ty foto, Teamfight Tactics. Na straně je další. To je dávkováč, on je tam, on se tam objevuje. Jsou tam dva druhy, jeden tady s tím, v podstatě vypouštěčem, který se tam objevuje. Ne!
a druhý klasický. A jít? A kam se jako... Ok, jsem v chybě. Jsem v channelu, který se jmenuje Chyba, no tak nevím, jestli to jsou správné jahodové. Říká se jahodové? To správné... Oh, sorry. La, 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 la. This is my way. This is the river. To nějak obědu teda. Last player standing. Rejší odhodovat diamanty, teď najdu. Lávy ještě. Já nevím, jestli to vidíte. Mám teď tak udělat po tvým stole? Můžeš. Tak já pak přijdu. Sedíš a utírám. Jo, jasně. Klidně, sedíme se? Jo, a co? Po kebab. Po dnešní kebab? Dneska ne. Zítra. Příjší? Zítra. Tak zítra. Jeli to kopit, to platí to, že tam budu mít míň prachu než ty. Ne, to žádnej prach. To žádnej. Ty to teďka utřeš, vidí rychle. Řeky, ale nejsme na náplavce. Co to tam lezlo? Co to tam lezlo? Jsme u řeky, ale to je bobr. My jsme přešli za Karlův most. Jsme u řeky, ale to je bobr. Protože takhle nějak vypadaly dřív břehy Vltavy, než se všechny ty náplavky a nábřeží postavily. Tohle místo je populární hlavně pro krmení labutí a krmení nutrií. Je to nutrie. To mi chlapi říkají často. Tady jsou fakt dobrý ty párky. Míšo, dáš ty? Nechci tvůj párek, děkuji. Ale... ty Maria! Hej, če, to neklipujte, Mori mě zabije, já jsem jí nenabízel. No, ty někudy tomu zabili. Tady je taky vlajka, vole, hned. Ach jo. Jak jsme to s Myškou hned lokli? A teď nevím jestli... Cože? Hovno! Dobrý. Dobrý, že bejtit. Ale úplně všichni, jsme na tom stejně. To je tučňák epic. To je tučňák, který budeme dávat vždycky, když někoho sejmem. To tam střejkrem. Teda... Ten spray.